Mám tady u sebe kompletní katalog výrobků přístrojů Meopty, kde jsou tady zvětšováky, projektory. Pochopitelně Meopta také vyráběla filmovou kameru. A sice filmovou kameru Ad Astru. Filmová kamera Ad Astra byla pouze výrobní prototyp a byla ve třech provedeních. Jednička, dvojka a trojka lišila se v podstatě tím, že byla buď jednoobjektivová, tříobjektivová, anebo s transfokátorem. Dneska mám vzácnou příležitost, že mám skutečně tuto filmovou kameru Ad Astra v rukou. Půjčí mi ji pan inženýr Hampl, konstruktér, a mohli bychom si ji skutečně prohlédnout do detailu, z čeho vlastně ta kamera se stává. Kamera je vytvořena vlastně ze dvou základních částí, a sice vlastního tělesa kamery a potom třmenu. Tak třmeny se vyráběly ve třech provedeních, a to sice buď s jedním objektivem, nebo potom jako tříobjektivový třmen, anebo s transfokátorem. Takže stačilo mít pouze tohleto základní těleso, a pak si mohl amatér vybrat, který ze tří třmenů si k tomu jako zakoupí. Složením potom třmenu a základního tělesa mě v podstatě vznikl komplet filmové kamery. Jak je to prosté? Stačí už jenom nasadit. A je to. V čem byl teda vlastně princip a novum kamery Ad Astra? V takzvaném reverzu. Teď pozor. Běžná filmová kamera amatérská vlastně převíjela film z hora dolů a po nafilmování dole se cívka musela vyjmout, dát nahoru a filmovala se druhá polovina. To znamenalo ovšem kameru vždycky jako otevřít, film konec, začátek osvětlit, a to byly velké ztráty filmu. Pan inženýr Hampl celou věc na Ad Astře vyřešil tím způsobem, že vlastně po profilmování filmu směrem dolů stačilo pouze celé těleso obrátit, jo, a spodní cívka se nám dostala nahoru. Ještě jednou. Jo. Toto je celý princip reverzu. Šup, dáme sem, zacvaknem a můžeme filmovat druhou polovinu filmu. Tak můžeme jet. Tak stejně tak jednoduché jako reverzace kazety toho tělesa je jednoduché její výjmutí ze třmenu ven. Nasadím, zacvaknu, hotovo. Povolím, vyndám. A teď bychom se mohli podívat dovnitřku do tělesa. Zakládání filmu je v podstatě jednoduché a shodné s klasickou kamerou. Film se založí na horní cívku, na horní trn. Protáhne se filmovou drážkou. Tady dole dá se na spodní bubínek, zasekne. Transport, cívky jsou ve stavu založení. Po uzavření víka se automaticky přikláčí filmová přítlačka na drát do drážky a tady se nastavuje dotykové počítadlo. Takže zavřeme a těleso je připraveno na vsunutí do základního tělesa. Ještě tady připravíme dotykové počítadlo. Tak. A teď už můžeme těleso vsunout.
Kurtzmanu. Uzavřeme třmen. Překlopíme a přidělá se rukojeť. Teď už můžeme kameru natáhnout. Kamera je připravená na natáčení. Kamera je vybavena expozičním zařízením, takže vlastně ve spojitosti expozimetr s objektivem jsou propojeny, fungují jako poloautomat, protože já vlastně mohu tady na index, který vidím v hledáčku, během filmování přicloňovat nebo odsloňovat. Funkce poloautomatu pouze tedy.